Zdravím celé salármy, máme tady další video na kanále Sázej s Lukasem. Máme za sebou první třetinu Tipsport Extraligy, základní části, a aktuálně probíhá první repre pauza a v ní jsem se pro vás rozhodl natočit lehký souhrn, moje pocity, kdo zatím hraje podle očekávání, kdo překvapil, anebo kdo naopak zůstává za očekáváním v porovnání s tou mojí predikcí před sezónou. Jdeme na to. Začneme Kladnem, začneme tedy tím nejhorším, co bylo v minulé sezóně. Kladno určitě na začátku sezóny lehký překvapení. Skvěle se zatím prosazuje Ticháček, který navíc dostal šanci i u Radima Rulíka v reprezentaci a bude hrát tedy na Karela Cupu. Kladnu zatím jdou slušněji přesilovky, 20% mají a drží se na 6. pozici. Naopak velký problémy mají s trestama. Mají nějakých 270 trestných minut a jsou nejtrestanějším týmem Extraligy a s tím se i pojí pouze 79% na oslabení. Není to nejhorší, ale řadí se k těm horším týmům v letošní sezóně Extraligy. A ještě dodám takový bonus, že Kladno v přesilovkách zatím inkasovalo 5 gólů. To se nesmí stávat. Jako dostat 5 gólů ve vlastní přesilovce je moc a je to děsivý číslo. Dalším týmem jsou České Budějovice, které zatím plní mé očekávání, drží se někde okolo poloviny tabulky na bezpečných místech pro postup do play-off. Skvělým zatím týmu působí Kubík, kterýho jsem před sezónou predikoval, že by mohl v Budějovicích to táhnout. Navíc také dostal nabídku nebo spíš pozvánku od Radima Rulíka do reprezentace, takže ho také uvidíme na Karela Cupu. A jak jsem říkal, měl by být jeden z tahounů a zatím se to i tak potvrduje v kanadských bodech. Má tam 9 gólů, 5 asistencí a je nejproduktivnějším hráčem Budějovic. Plzeň. Tým, který stejně jako loni jsem predikoval, že budou na spodku tabulky. Letos jsem si myslel, že od nich to bude o něco lepší. Vlastně nás překvapili hned tím v prvním zápase, kdy porazili Třinec. Ale od té doby je to takový nic moc. Spoustu zápasů sice dokázali dotáhnout, měli tam několik zápasů, kdy prohrávali o 2 o 3 góly a dokázali to ještě dotáhnout a otočit, ale stále velký problém vidím v zakončení a zároveň v přesilovkách. Mají dost šancí v těch přesilových hrách, mají tam poměrně dost střel, ale procentuálně v tom zakončení prostě nejsou dobří a tady v téhle situaci by se měli zlepšit. A tohle bude ta alfa omega, jestli se jim bude dařit dávat ty góly a zároveň tedy s tím se pojí i to, aby sbírali body. Dalším týmem je Litvínov. Zatím asi největší překvapení v téhle sezóně, i když jak pro koho. Já jsem ho teda dával v té předsezónní tabulce o něco níže, nebo spíš o dost níže. Na druhou stranu, jak jsem říkal i na streamu, tak bude důležitý, jak vydrží Kašovi. Už teď hrají s mírnými zraněními, proto i nebyli vlastně nominováni kvůli tady tomuto do reprezentace, nebudou hrát Karel Cup. A jsou tam mírný zranění, hrají s těma zraněníma a uvidíme, jak to vydrží v další části, nebo v té druhé třetině, třetí třetině té části sezóny. A od toho se to samozřejmě bude odvíjet i ten bodový zisk Litvínova. Já osobně čekám bodovej pokles a viděl bych je mimo top 4, ale uvidíme, samozřejmě tady tohle bude fakt záležet na Ondrovi a Davidu Kašem. Dalším týmem máme Mladou Boleslav. Tady Bolce nesedl kádr. Jakože vůbec. Jediný, kdo mě jako přijde, který se tam prosazuje a za mě to byl dobrý tak, byl Filip Pirochta, který vlastně přišel ze severu. Ten i teď dostal vlastně pozvánku na Karela Cup a překvapivě Bolce jdou přesilovky. Tam jsou nejlepší v celé extralize, což nechápu, když jsou vlastně na poslední příčce celkové tabulky, ale v přesilovkách jim to jde. Jsou na 28%, což samozřejmě dlouhodobě nejde udržet, ale velkou zásluhu tam má, jak už jsem zmínil, Filip Pirochta, který právě v těch přesilovkách dal 7 z 8 bodů a v té početní výhodě. A tam si myslím, že Filip to hodně tahá a uvidíme, jak to bude s Bolkou dál, ale zatím to s nima nevypadá vůbec dobře a uvidíme, jestli se dokážou z toho posledního místa
nějak vyšvihnout. Teď tam přišel nový trenér vlastně z pardubického Bčka. Uvidíme, co s tím dokáže udělat. Pak tady máme dále Karlovy Vary. Vary zatím velmi silní v začátku sezóny, jak už to u nich bývá zvykem. Taky se mi predikoval, že letos to bude prostě dobrá sezóna. Aktuálně jsou teda na 6. pozici, porazili dost silných mužstev a klíčovou postavou, i co se čekalo, i vlastně i tak je Dominik Frodl, který má pouze lehce nad 2 branky na zápas, což je skvělý číslo, a za Furchem, Bartušákem a Romanem Vilem se vlastně hned řadí na 4. pozici. Vzhledem tomu, že Vary mají docela ofenzivní mužstvo, tak Frodo prostě chytá skvěle a ukazuje, že prostě i tak je to prostě reprezentační golman a skvělý tak od Varu, a to se teď i tak ukazuje. A Olomoucí zakončíme první část tohoto shrnutí, další část uvidíte v dalším videu. Olomouc, ta je podle mých očekávání zatím o něco horší než loni. I jsem to tak říkal, že by to mělo být, že letos tam nevidím takový ten drive. A vlastně zranil se jim Chmělevský, což měla být klíčový tahoun Olomouce. Zároveň se vrátil Káňa, který mu se nedařilo ve Vítkovicích, nedal tam vlastně ani bod. A vrátil se zpátky dál do Olomouce, hned tam dokázal skórovat, získávat body. Tak uvidíme samozřejmě, jak to bude s Káňou, jak dlouho se samozřejmě vrátí i Chmělevský. Co se týče statistik u Olomouce, tak tam tradičně nikdo výrazně nevyčnívá. A s ohledem i na to, že Olomouc prostě moc gólu nedává a zároveň hrají hodně tím týmovým stylem, že tam vlastně pracuje to celé mužstvo a nikdo tam nějak výrazně nevyčnívá, ale chci tady vyzvihnout Roka Macucha, který se mně hodně líbí, vlastně nejproduktivnějším hráčem Olomouce, s tím, že má dost málo času na ledě a pokud by toho času dostával víc, tak si myslím, že by mohl Olomouc malinko ještě víc potáhat. To by bylo všechno z tohohle prvního partu poloviny vlastně té extraligové tabulky. A v příštím videu si teda zhrneme tu druhou půlku. Budu se na vás těšit u dalšího videa, budu se na vás těšit u streamu, u balíčku a mějte se hezky. Doufám, že se vám to líbilo, dejte like, napiš nějaký koment, něco doplňujícího, nebo co se vám nelíbilo, co se vám líbilo, a mějte se hezky. Čau.